Krásný den u dalšího záznamu ze Simtu. Jak jsem slíbil, že projedu všechny tři trakce, tedy trolejbus, autobus, tak nám logicky zbývá tramvaj. Já dám na doporučení či prosbu, abych to projel 30T. Tak se na to pojďme podívat. Jediná jistota, kterou vám řeknu, je, že ten záznam je přetočen. Netočil jsem ho tedy včera večer před vydáním videa, ale trošku jindy. Což teoreticky možná poznáte i podle toho, že se z premiéru netrefím do soboty. Ale to už jsou takové srandičky. Jisté je to, že první jízda tramvají skončila pro mě neslavně. Nejprve první tři zastávky jsem nedokázal správně dobrzdit. A pak nahoře blízko už Kraví hory, kde by měla být nově posunutá konečná, tak tam jsem vykolejil. Já tedy říkám nově posunutá, protože se končilo někde jinde. Tak se dáme do zprovozňování tramvaje. Takže nejdřív si vyhodíme panťák. A proč si to počkám, až bude úplně nahoře. To občas dělávám neplechu. Tak a budeme se pokoušet o... o nastartování a o zařazení směru. Je tady, kdy hejbeme se. Samozřejmě se ještě rozsvítíme. Tak asi jste v Ramosu otvíraných dveří neslyšeli, že jsme na zastávce Koprasy. Takže jdeme směr Koprasy Kraví hora. Já se ještě zobrazím, abych měl IBIS. A, musím se potom zamknul. Člověk si chce ještě zapnout ještě navíc mapu. Tak jsme, jestli se mi to povede. Jsme věděli, kde jsme. Tu máme necelou minutku, tak ještě chvíličku počkáme. Kdyby se náhodou někdo chtěl objevit. Jinak kdyby se vám zdálo, že mám trošku jiný hlas, tak je to proto, že což je pro mě absolutně neuvěřitelné, že papám antibiotika a do toho se mi trošku spustila rýma. Což je naprosto dokonalý. A abych řekl pravdu, ani mi moje včerejší jízda skončená vykolením mě taky nepřidala, ale vím, co jsem dělal a proč jsem to dělal, takže bych tu chybu neměl zopakovat. Lehce pojedeme. My jsme viděli na světla. Bohužel interval tady na světlech je spíše delší než kratší. Na zastávku Lidická nám to bude chvilku trvat, ale teď už tam spadla červená. Teď už by to tam mohlo polehonku padat. To pustilo chodce nebo co se děje? To je zajímavý mezistav už. Aha, jsem si myslel, jakoby, že auto to vyblokuje. Ale prej ne.
musíme zrychlit, co to půjde. Radši zůstanu stát takhle daleko, abych nemusel přesouvat pohled. No to jde docela snadno sice, ale toto je jistota. Tím, že ještě to ovládání tramvaje nemám úplně v ruce, tak to nebudu riskovat. Očekával jsem, že když připojím volant, a samozřejmě i pedály, Lidická, že mi tramvaj bude reagovat na pedály, ale ono ne. Což mi tady krklo, takže proto pravděpodobně v celé části uvidíte myš, jak takto zvláštně poskakuje. A vždy, když poskakuje, tak to znamená, že se snažím... Hejrovského. ...se snažím buď tramvaj zrychlovat, nebo zpomalovat. Případně jí udržet rychlosti. Teď jsem přece měl ztrátu minutku při odjezdu. Tak se to musíme nějak snažit trošku dohnat. A samozřejmě brzdí trošku inteligentně. Hejrovského. Jak vidíte, že mi vpravo nahoře vyskakují chybové hlášky. Já už mám pocit, že dveře jsou zavřené, ale elektronika ten pocit nemá. Vidím-li, že přede mnou semafor otočený doleva, tak mi to tak nějak jako napovídá, že bych asi měl i blikat. Nápravně výchovný ústav. Tak sirény nehoukají, tak z nápravného ústavu asi nikdo neuniká. No a teď se budeme chvíličku ploužit, protože to je ten kopeček. Ta tramvaj moc nepobírá. Že než dojdeme na Evropskou, tak bude chvilinku trvat. Právě jsem se smál tomu, protože autor mapy Bratislava 2008, myšleno do hry OMSI, tento tramvaj nazval přímo expresivně, tedy šrtem. A když se podíváte, tak teď mám... se snažím zrychlovat co nejvíc, ale ta rychlost klesá. Že kdyby tenhle ten svah byl dostatečně dlouhý, tak se na tom svahu zastavím a sklouznu zase dolů. Takže jako... něco je na této tramvaji špatně. Samozřejmě za to může, možná může model. Tam úplně nepřesně nevšim toho číslíčka. Budu určitě doufat, že to byla 30. Bohužel viditelnost některých ukazatelů tady v Simtu je pro mě dost špatná. Tohle to byl jeden z mnoha příkladů. Když si nejsem jistý, jestli to byla 20-30. Či co teda jako jsem viděl. Tady budu, pojedu přes hybky. Jako vidím krásně, že to mám přirozený dorovná.
Ale měl bych tady jet taky asi nějaký těch 15, kdybychom byli poctiví. No, jako obok taky není moc příjemný. Už před 20 vteřinami jsme měli nabírat cestující. A ty si ho ještě chvilku počkaj. Protože ještě musíme doskákat přes tady sjezdovou výpku. A ještě jsem tady nebyl na zastávce. Evropská. Takže místo hlášení Evropská se ozvala příští zastávka. To už mě trošku překvapilo. Ale je to poučení pro příště. Musíme trošičku zrychlit. Jinak vidíte, že tady je trošku jiný režim vykreslování. Tak na předjezdy jsme měli stůj. A vidíte, že na světlech už máme volno. To je taky trošku překvapivý. Se dostat na zastávku Karolíny Světlé. Jinak tady je zrovna vidět prostor, kde už tady jsou naznačeny pokračování kolejí. Tímhle směrem se možná vyvine linka 2. Jako přiznám se, že jsem už jako tiše předpokládal, že v roce 2019 bude, ale viditelně se na ní ještě nedostalo. Je samozřejmě otázkou, jestli by se jezdila takhle rovně, protože když se za chviličku podíváme na výhybky, tak to vypadá, že tady to bude takový Y-ko. Aspoň tak mi to připadá. No a samozřejmě je otázkou, jestli přidat kousíček kolí jakoby i do směru, který se asi jezdit oficiálně nebude. Ale na nějaký výlukový řešení nebo tak. Tak to se to asi udělo. Tady právě vidíte ty výpky. Světlé. Tak, když jsem to nacvakal na klávesnici, tak jak jsem si představoval, to znamená nejdřív otevřít dveře a až pak hlásit, že hlášení bylo lépe slyšet. Tak, při včerejším první pokusu mě na muzeu zachytil právě automapy Bratislava. Protože samozřejmě se tenhle to přenáší i na tu mapku. Takže na této mapce můžete na webu sledovat, kde kdo z těch hráčů je. Případně i jakou linku jede. Muzeum. Tak, na muzeu máme docela velký šrumec, protože jsem pozor, toho zkusím pohnat. Víte, že když začnu zvonit, tak opravdu cestující zrychlí. Akorát to bylo naprosto zbytečný, protože máme červenou. Teď samozřejmě může nějaký cestující dobíhat, bušit zoufale na dveře.
A my jsme ho měli asi naložit. Takhle nápadně budu koukat, jestli se nám to děje, ale asi ne. Tak tohle to bylo odhad jak fik. Zase přes testy. Koupy bych se neměli moc rychle. Teda tohle ta mrcha neumí držet rychlost, což je úplně divný. Že já ji ne a ne nemůžu na té rychlosti udržet. Nás toho vypeklo. Si ten pohled přizdvihneme. Budeme chvilku pozorovat nebe. Když ho porovnám se současným nebem, co mám nad oknem, tak to ku podivu odpovídá. Je to takové zajímavé pošmourno dneska u nás. Nějakou neznámou sobotu. Si ještě pamatuje začátek videa. No a je to klasika. Zarazíte na semafory s pevným cyklem. Tak se občas to stává, když v tom druhém či třetím směru není žádný automobil. Brigádnická. Tak, jaký pohyby tady máme? Asi jsi si povšiml, že jsem trošku trhnul s pákou řadiče. Jsem na chvíličku snížil rychlost, protože jsem se trošičku leknul semaforu. Na níž mi zrovna do očí blikla žlutá, zrovna, když jsem se na ně podíval. Jsem se lekl, že tam... že mě čeká nepěkné překvapení, ale ty semafory jsou vypnutý. Bělovarská. Tak, zastávku Bělovarskou známe z některé trolejbusové linky, nebo autobusové. Věci úplně jsem jistý. Zase ty dveře. Jinak, když se podíváte na ten modlítek tramvaje, tak už nám tady cestující zmáčkl tlačítko, že bude chtít vystupovat. Když ho zmáčkne těsně za zastávkou, tak se člověk lekne, že zapomněl vystoupit. Náměstí osvobození. Teď jste viděli takovou taky další věc, kterou trošku na té simulaci tramvají nesnáším. Přestože jsem stál, tak to po mně chce zabrzdit na plný pecky. Mi tady spadly i bačkory.
jsem ani nechtěl. Ale jenom pak tato tramvaj uzná, že ty dveře může otevřít. Což mě trošku bere dech, ale je to tak. Křižíkovy sady. Ale se držíme na, to, na té minuce zpoždění, což je na jednu stranu dobře, ale na stranu druhou mi to trošičku začíná štvát. Že se mi to ještě nepodařilo srazit. Křižíkovy sady. Tak, budu se muset naučit koukat na kontrolky, protože viditelně slyším bouchnout přední dveře, ale zpožďují se mi ty zadní dveře, zrovna ty, které se jako rozsvítily, že tam bude výstup. Tak, skoro chvíli je to opatrnějš. Možná jsem zase si nepřečetl tu cifru, která tam je. Jak tady vidíte, náměstí. Další naznačené vyhybky. Prostě dneska nám nikdo neodpoví. Na blikání. Tak, tady budu trošku sledovat provoz. Tak, když nám staví první, tak je to dobrý. Já bych byl radši, kdyby zastavil i první, i v tom druhém pruhu, ale tam asi nikdo nebyl. Takže jenom tak máte jistotu, že tam nikdo nevěde. Tady tyhle semafory. A viděli jste sami, že nám tam ta červená hopla. Tak naštěstí už to šlo řešit. Takže pohodička. Ani auta nám zrovna nepojedou, protože i ty mají ve své části křižovatky červenou. Pravděpodobně mají zelenou tady ti té nedostavěné silnice. Samozřejmě se předpokládá, že dostavená je. Jiný prostě autor Simtu. Tím, že v tuto chvíli už jenom jeden jediný člověk, že to jenom nedokreslil. Novozámecká. No ale tím, že prostě to nebrzdím až do konce, tak tím se bohužel zdržuju. No, je to tak. Zpožiju se mi ty poslední pátý dveře. Tak já budu zneužívat toho, že nám to neklouže. A budeme to rozjíždět co nejdříve naplno. Nic.
Hubáčovka. Toho bloku nějak moc nechce. Ne, že bych mu moc věřil. A teď právě tady je jedna zastávka zrušená, ale zastávka třída kosmonautů, nebo kosmonautů jako takový, byla právě ta původní konečná jedničky. Byla, myslím, zastávka Kovošrod, pokud mě paměť neklame. Ta výpka, co je před námi, je pro mě nová a na mnohých vidích jsem ještě neviděl, tak ji radši pojedu pomalu. Kam je to ozený rovně, to znamená, že to nevypadá, že to ozený do smyčky. Tak opatrně se 18, ale procouráme. Ve sluchátku tomu trošku moc neodpovídají, trošku víc. To se nedá nic dělat. Třída kosmonautů. Spožděníčko už 2 minutky. Tak, to budeme muset začít honit. A právě i ve včerejším pokusu jsem to tady začal honit. A jeden z obloků, který tady je, ten se mi stal osudným. Já mám pocit, že to byl hnedky tenhle, ten první. To ještě projel dobře, tenhle ten blok. Až ten další. Nad řekou. Chráněný stopkou, ale bohužel jenom z jedné strany. A mě taky auto trošku zapomněl dokreslit. Já na ten blok tohle tady jsem vylít. Takže jsem se radši dobrazdil, protože možná až zbavěle přes příliš, ale opravdu nemám chuť opakovat vypadnutí z kolejí. Takže tuhle tu část mapy opravdu vůbec neznám. Tady by mělo být naše depo, pokud mě paměť neklame. Thank you.
stadionu. A mezi tím jsme se zrovnali do času. Ani jsem si nepovšiml, na které zastávce se to stalo. Je už možná, že až teďko u stadionu. Signalizace byla zchasnutá, no. Ano, je to tak. Tady dokonce ještě se ani nedá jezdit. Nikdo vedle nás, ani z jedné strany. Střelná hora, konečná zastávka, prosíme vystupte. No a jak vidíte sami, jsme na konci. Já vám děkuji za sledování, že jste to se mnou vydrželi. Můžete mi ohodnotit, jestli teda jezdím dobře nebo špatně. Já si teda jedničku rozhodně nedám. No a s tímto smutným konstatováním se s vámi loučím. Přeji krásný zbytek dne. A zase někdy, ale tentokrát u Omsi, na viděnou.